Beta Call of Duty Black Ops 6 sice už skončila. Hra vychází až za měsíc a půl, ale do té doby my se opět můžeme podívat zpátky do minulosti na starší díly Call of Duty a dneska to bude Call of Duty Modern Warfare 1, ale z roku 2019. Tak a stejně jako novodobí díly Call of Duty, kromě teda Black Ops 6 a Cold Waru, Modern Warfare 1 opět nemá žádnou ikonickou hudbu v menu, takže opět zase nic zajímavého, menu je tu strašný, jak se můžete vidět. Killstreaky tady fungují jenom jako killstreaky, musíte mít perk, abyste mohli mít scorestreaky a opět tady máte rozdělení do dementních kategorií. Takže prostě jo, ta hra je jako už jenom v tomhle je totální bullshit. Vůbec se to nikdo hraje, ale podle mě jo, protože tady ta hra z nějakého mě neznámého důvodu je celkem dost oblíbená, ačkoliv to naprosto nechápu. Za mě je to naprostý odpad. Naprostý odpad. A upřímně nevím, jako s čím mám hrát vůbec, protože jsem tu hru hrál fakt jako minimal. Dáme si prostě MP7, to byla taková jako moje zbraň nejoblíbenější z té hry. Aha, já mám Steam. Dobrý. Tohleto je prosím pěkně Modern Warfare 1 v kostce. Úplně minimální time to kill, jak kdybyste hráli hardcore, ty vole. Ale prostě všichni budou kempit. Takže vy prostě nestihnete udělat vůbec nic. Největší problém, co tady ta hra má, strašně pomalu sprintujete, strašně pomalu vytahujete zbraň ze sprintu, strašně pomalu míříte se vším. Ale ten time to kill je tu neskutečně rychle, jako úplně neuvěřitelně. Prostě, ne. Tuhle mapu hrát nebudu. Tak, jsme na této DLCčkové mapě, která vlastně, musím se přiznat, je celkem fajn, je celkem jako v pohodě. Vlastně Call of Duty Modern Warfare 1 tak měla jako poměrně dost, ale fakt jakože dost velký problém s tím, že tady nebyly žádný normální mapy. Vlastně všechny dobrý mapy z této hry tak byly DLCčkový. Včetně teda týhletý. Což mě přivádí k hlavnímu problému, co já mám s touhletou hrou. A to je, že ta hra je strašně pomalá a ten time to kill je tu neskutečně rychlej. Úplně neuvěřitelně, snad jako nejrychlejší ze všech dílů Call of Duty. Tady fakt zabijíte nejrychlej ze všech dílů. Time to kill je rychlej, ale pohyb je celkově hrozně pomalej. A to je asi můj jako hlavní problém s tou hrou, takže jo. Takže hrajeme Team Deathmatch, já jsem vlastně potkal dva lidi za celou tu dobu. A další totální bullshit, že tady máte všude po mapě takovýhle různý vybuchovací kraviny, který vás můžou zabít. A ani nespočítám, kolikrát jsem na to umřel. To je prostě je furt, neustále, pořád a pořád dokola. Umíráte nějaký random bullshit, co vám vybouchne za zádama. Jako v podstatě já bych tuhletu hru už dneska nehrál. V životě už bych ji nezap, kdybych to dělal jakoby videa o historii Call of Duty a že bychom se koukali na všechny díly Call of Duty, tak bych se té hry ani nedotkl. V žádném případě. Tak, ty umře, díky. Ale jelikož jsem se rozhodl tu sérii dělat, tak ji sakra taky dodělám. A na všechny díly Call of Duty, co sakra mám, tak udělám video. I tady na to ten totální bullshit. Čus. Mám UAVčko, nevěřím. Tak, pěkně, termálem, nazdar. Kde jste? Já si dám stopping power na vás. Díky. Díky, mám VTOL, tak tomu nevěřím ani. To se právě nestalo. Tak tady strašně, ale úplně neskutečně moc lidi kempí. Protože se pohybujete strašně pomalu, že jo? No a umřete v podstatě na dvě rány. Takže jo, to je asi můj hlavní problém s Modern Warfare 1 z roku 2019. Jste strašně pomalí, umíráte strašně rychle. A ty mapy jsou na nic. A ten killstreak systém je na nic. Prostě celkově, jako tady ta hra fakt nebyla dobrá. Ale ty u toho, že jsem si to koupil, den vydání. Takhle, ona ta hra v betě, když byla beta této hry, tak byla v pohodě. Tak jste se pohybovali daleko rychleji, time to kill byl teda jako stejný, ale hýbali jste se rychleji, takže vám to až tolik jako nevadilo, ten time to kill je tak strašně rychlej. Jenže oni po betě změnili rychlost sprintu, změnili rychlost vytahování zbraní ze sprintu a všechny tyhle ty věci.
Takže prostě se z toho stal úplně totálně pomalý bullshit. Jo, prostě já ho zabiju na dvě rány. Na tři teda maximálně, OK. No a zároveň tím, že tady byl tak strašně rychlý time to kill a tak strašně pomalý pohyb, tak ani tomu nepomohlo to, že tady byly killstreaky. Tím pádem, na rozdíl od Black Ops 6, kde jsou jenom scorestreaky, tím pádem ty lidi víc hrajou objektivně, víc běhají na ty vlajky, více prostě po té mapě pohybujou. Tolik nekempí, tak tady je to přesný opak. Máte jenom killstreaky, tím pádem musíte jenom zabíjet, tím pádem stačí být jenom zakempený v rohu a killstreaky se dáte. Jo, takže jako běhat můžete taky, ale musíte mít prostě klásu na to vyloženě jako udělanou, abyste zbraní prostě strašně rychle zaměřovali, strašně rychle prostě vytahovali zbraň ze sprintu, ale zároveň tím utrpí jakákoliv přesnost, jakýkoliv recoil a tyhle ty věci, takže prostě buď to budete relativně jako rychle teda běhat, ale s tím, že na dálku netrefíte vůbec nic, protože nám to bude neskutečně kopat. No a nebo prostě budete mít zbraň jako postavenou relativně normálně, ale za to, že prostě budete muset kempit. Pak mě asi teď zpětně nenapadá žádná věc, čím by Modern Warfare 1 byla nějak extra super. Fakt ne. Asi nic, asi fakt nic mě nenapadá, protože možná zbraní, možná některý zbraně typu Grau byly super. Asi jako některý zbraně, že byly zábavný. OK, no, tak to je asi jako jediný, ale to má každý kotko, to není nic speciálního. Možná tady Grau, no, dobře. To byla taková jako fajn zbraň. To teda už hodně nerfly, ale když to vyšlo, tak to bylo fajn. Klejmorky, vybuchující sudy, vybuchující všechno prostě. Týpek zakempenej. No nic, tady prostě budu kempit, protože takhle se ta hra hraje. Chcete, aby vám Modern Warfare 1 šly? Kempěte prostě. No a mám hned věvíčko. Jsem tohle frajer prostě. A jdeme znova. Tady takhle lehnu a prostě budu zabírat Bčko, bránit teda. Snad mi to k něčemu bude. Možná taky ne. Prostě dřevotříčku tady neprostřelím, i když v Call of Duty 4 to šlo. Tady to prostě nejde. Z nějakého neznámého důvodu naprosto. Že prostě to je tak strašně opět, ola. Nejsilnější RPGčko ze všech Call of Duty tohoto. Najednou to přežije z nějakého důvodu. Je na nic, že v tomto Call of Duty ještě není FOV slider taky. A není tady 120 FPS na konzoli. Takže hraju na blbejch 60 FPS. Takže to jsou takové věci, které jako v podstatě moc nemáte jako fakt důvod, proč tu hru hrát. Jako když srovnám tohle a Modern Warfare 2, co vyšlo vlastně 3 roky potom, tak je to úplně něco jiného. Tak, tady máš zase další RPGčko, tady máš zase další RPGčko. Tady máš zase další RPGčko. Dobře, tak jsem čekal trošku jiný efekt, nevadí. Co mi 5 bodů? Za kill. Jako vážně. Perk na to, abyste vůbec mohli mít scorestreaky. Tak to je jako první kravina. A druhá, že stejně když zabijete, tak vám to dá jenom 75 bodů. Prostě na srdci, nebudeš mít scorestreaky. Nebo budeš, ale budu stát za hodno. OK, tak jako jediný cool je, jak takhle přestáváte na mapu. To je jediná věc, kterou Modern Warfare 1 udělala fakt dobře. Zbytek, totální odpad. Tak, dáme si AN-ko 94 z Black Ops 2, která tu není až tak dobrá, jak se může zdát. Takže jeden, druhý, třetí, čtvrtý, nazdar, bum. A jestli se někdo říká, že ne, tak tu hru nikdy nehrá pořádně. Jako tady ta potřeba není úplně jako špatná, ale ta hra je. Prostě bude kempit za autem, on by mě ani nezabil, jenže já jsem se vůbec nevšiml. Jednak ještě tady všichni jako splývají, že tady ani ty postavy pořádně nevyniknou na té mapě. A můj bože, já fakt jako
to nedávám psychicky, tuhletu hru. Ještě tady jsou udělaný ty perky jako Ghost, třeba tady se ani nemusíte hejbat a nejste vidět na mapě. To je taky parádička. Tak, Stopping Power, ahoj. Tak, Vito, díky moc. Aha, já mám skoro striky, OK. A vidíte, jak je to pomalý prostě? Jak já běžím prostě a než vytáhnu tu zbraň, než začnu střílet. Umři. To je tak směšný, ty vole, tohle. Ale je to spíš smutný, že prostě Call of Duty, když se vyznačuje neustále rychlou akcí, tím, že furt běháš, zabíjíš, sprintuješ, běžíš dál, umřeš, oživíš se, běžíš zase dál, zase zabíjíš. Prostě furt pořád okola. Takže prostě byli schopní vydat tohleto a že se to lidem líbilo, to na tom vůbec nechápu, jako. My hrajeme proti čtyřem a mně přijde, jak kdybychom nehráli proti nikomu. Dobrý, let's go, seš frajer, vykempi si Campstrike, Nuke, moje bíčko, všechno ty vole, let's go. No, a to je prostě Modern Warfare jednička v celý svojí kráse tohleto. Dobrý, jednu teda věc, co ještě musím zmínit, že Modern Warfare jednička udělala velice dobře. Vy můžete upravovat klasu během hry. To vlastně první přinesla Modern Warfare jednička. Já můžu sprintovat jak ty, ale prostě týpci budou kempit. Tak, budete tady? Uši? Budete. Ne, mohl jsem mít quad feet. Víš, to nebude. Nevadí, custard strike dáme sem. Čus. A ty vyběhni, nazdar. Nazdar. A cluster strike zabíjí, ne. Tak to je příjemná novinka. Měl 28 nábojů, ale budu se vzpomínat u mě, god damn it. Jeden kill a mám chopper. Já ho stejně nedám, protože vytahuju zbraň pomalu ze sprintu, i když jsem si ji nastavil na co nejrychlejc. A ty pak ti dá hipfirem prostě! Let's go! Týpek do mě ani nemíří. Hej, já tu hru miluju. To je tak strašně dobrý, ty vole. Umři víc. Bože. Co to je za site zase? Ukaž mi ten bizon. Kde to je? Ukaž, jak moc dobrý to je. What? Dobrý. Zničím tady krabičku a málem to umřu. Let's go. A S-Val, to taky byla docela OP blbost. A je furt. Jako, je to celkem pain to hrát. Není to vůbec jako příjemný zážitek. Abych vám pravdu řekl. Vůbec ne. Tak, budeme hrát poslední hru na mapě Sudal Harbor, což je celkem fajn mapa. Taky DLCčko, aby to někoho zajímalo, taky to nevyšlo s touto mapou. Jako možná ještě jediný, co by se této hře úplně nedalo vytknout, tak je nějaký grafický zpracování, že ta hra má fakt jako hezkou grafiku. Oproti třeba Black Ops 4, tak je to prostě obrovský rozdíl. Nebo World War 2, nebo já nevím, co vyšlo před tím a tím. Tak graficky je ta hra jako pěkná. Tak, díky. No tak pojď. Díky. Nekempi na svém spawnu aspoň, díky ty vole. Zase kempí na spawnu. A mě zabije tato sračka. Ach jo, ty vole, to je fakt tak strašně na hovno Call of Duty tohleto. Jako já vím, že jsem tady zalezl, jako oni kempí, ale tak jako nebudu přece běhat venku, když mají vítol, jako. To jako nejsem blbej zase.
Takže, já mám 33 killů. Nejvíc celý hry prostě. V mém týmu byli 3 lidi. A další ale tyto lívly, protože neměli vůbec žádný killy. Takže, za prvý. Balancing týmu tady opět zase naprosto vůbec nefunguje. Ta hra je prostě naprostej bullshit, že umíráte strašně rychle, běháte strašně pomalu. Prostě jako, jak se můžete vidět, tý, jakoby hře v tomto videu. Ta hra prostě je bullshit. Je to fakt jako nejhorší Call of Duty. I Advanced Warfare jsou lepší než tohle. I Call of Duty Ghost jsou lepší než tohle. Tohle je fakt jako totální krok vedle. A ačkoliv vím, že spoustu z vás tohle Call of Duty má třeba strašně rádo a díky třeba tomu Call of Duty se ke kotku vrátili, nechápu to. Naprosto to vůbec nechápu, proč vás ta hra tak baví, nebo ty z vás, který tak baví. Hrozně by mě to zajímalo, proč a co vás na té hře tak strašně baví. Já vlastně na té hře dneska nevidím nic dobrýho, kromě jako v úzovkách blbostí, ale třeba důležitých věcí, jako že si můžete upravovat klásu ve hře, já nevím co ještě, prostě ty věci, co jsem jmenoval. Tak jako kromě toho nevidím jediný důvod, proč tohoto Call of Duty hrát znova. Po tomto videu já tu hru smažu a v životě už ji nezapnu. Možná z nějaký jako nostalgia, když se budu chtít jako hodně sebe ubližovat, tak si to možná zapnu. Ale jinak, já naprosto vůbec nemám důvod, proč tohleto hrát. Protože tohleto je fakt jako hodně špatný díl Call of Duty. Co se týče mulťáku, single byl super, single player jsem si neskutečně užil, ale multiplayer díky nechci, to fakt jako ne. Ale každopádně by mě hrozně zajímal váš názor tady na to. A ten mi můžete napsat dolů do komentářů. Já moc krát poděkuju za sledování, mějte se krásně a zatím čus.